Vás pozvat na středeční otevření trénink, přijďte nás podpořit a podívat se, bude moře gólu, skvělých akcí, mnoho kliček a velké srandy. Ahoj, Spartané! Vítejte na svém kanálu Sparta YouTube. Dnes pro vás máme zajímavé novinky o našem týmu pro nadcházející sezonu. Příchody a odchody hráčů, ale nejprve, pokud ještě nejste přihlášeni k odběru, klikněte na tlačítko Přihlásit se k odběru a zapněte si upozornění, aby vám neunikla žádná novinka. O našeho talentovaného Matěje Rineše se zajímalo několik českých klubů, ale máme dobrou zprávu. Zůstane u nás i v příští sezóně a ještě více posílí náš kádr pod vedením Braje Naprského. A máme toho víc. Z Liberce k nám přichází 23-letý nigerijský útočník Viktor Olatuny. Je to útočník s působivými fyzickými a rychlostními parametry a my se těšíme, až ho uvidíme v akci. Kromě Olatunyho jsme přivítali také záložníky Michala Ševčíka a Velika Birmančeviče a brankáře Jakuba Surovčíka. Jsme připraveni na novou sezonu. Nová ligová sezona začíná v neděli proti Olomouci a v srpnu vstoupíme do kvalifikace o ligu mistrů. Jsme na bitvu připraveni, vy také? Nyní chceme slyšet vaše názory. Na koho se nejvíce těšíte v akci? Zanechte svůj komentář níže. A nezapomeňte sledovat náš kanál a přihlásit se k odběru, abyste měli přehled o všech novinkách ze Sparty Praha. Uvidíme se příště. Sparta je život.